Aku. Čemu se směješ? Celá ty si... Ty kokota. To tady mačkáš. Co mi tady máš? No, nemláď. Já jak to mluvím. Ano, sněh tak. Kam je vlastně tady? No, jak jsme mu tady. To měl nechat. A platí bále. Nakonec. Kam je odletěl? Kámo, ty mám někde brýle. Tady. Ty on to už neprotí, ale. Jak se sněme, my. Uj, co tě chtěli. Už někde uj, Uj, chtěl někde. Ne. Ale víš, co je v píči, jsem to natáčel. Natídal. No. Já to točím pořád. Já jsem chtěl říct, že mu stočím kokota do ucha, ale tak teď nemůžu, když jsem před kamerou. Už tam nic není. Je tam. Proč? Sáháme už taky hovno. Já jsem si mám uhnat. Hej, ty Do píče, já jsem byl úplně požerovej. A máš strašný očka. Jsem taky to chtěl. Ty koč. Ty jsi kočka. Vymrdám ti očka. Sáme na prázdným Časy seděli dva hosty, koudu sobě habana, kejvali nohama, nás nebezpečí, se si nerozbrečí, sedíme nahoře, čistíme domů, a pak jak ty to dál do píči. nahoře. Na obloze. Na obloze. Obloze slouchá. Obloze že na sebe. Budem dělat. Ráčka. Já jsem rád šťastný. Jo. Vyhledávám štěstí a zábavu. Jo, vy jste skurvený! Anděla světla. Anděla světla! Uděláme sáčky. Já nevím, to chtěl nějak proletět, ještě nevím, jak to ptáka zvětšit, dvoje, a se zadal. Tady uděláme stáčky. Já jsem se chtěl proletět. Ty jsi skrypl, vole. Hej, do píči. Mluvím. Čup. Další zákon. Je začne kašlat, vole, jsem začal smát. Dáme. Tady já ho chci osedlat. Buzík, hej nějakej buzel, mi tady bojíždí prdel, ty vole. Víš to, je kurva nějakej, ale necítím koka, pořád je to slovo. Čuráku. Hoďte se. Hej, kde tady jdeme? Hej, vy jste úplně nechce lidi, vole. Já jsem to prostě. Hej, do píči, to nejsou lidi. Tohle nejsou lidi. Ej, ty víš, co děláš. Pojď má sexy prdel. Zase Zase brýle. Hej, kde jsou? Máš je tam, ty idiot. On balí brýle do igeličáku. To ti fakt pomůže, ty čuráku. To pak je to tady. Hej, ty jsi debil. Ale vem to nejsra. No, vem se. Nevím, ale nejsra. A do letičky to dej. Tak to vem si já do letičky, já tady nemůžu. Já si. Hej ty